Mikroelektrárna Wave je zařízení, které je trošku složitější než běžný automatický kotel. Kromě tepla produkuje i elektřinu, palivem je dřevní štěpka. Zařízení stojí na technologickém základě, který jsme s týmem na ČVUT vyvinuli. V současné době stavíme pilotní zařízení s názvem Wave Enterprise, určené pro malé a střední podniky. Jeho testování plánujeme někdy od počátku roku 2016 a v následujícím období se s týmem zaměříme na vývoj jednotky Wave Home, která bude určená pro domácnosti. Konkurenční technologie se orientují na vysoké elektrické výkony. Kogenerační jednotka nízkého elektrického výkonu na biomasu v tuto chvíli na trhu neexistuje a tím je náš přístup a celé zařízení Wave unikátní. Zařízení Wave funguje na principu organického Rankinova cyklu. Jde o tepelný oběh, který je obdobou klasické parní elektrárny. Umožňuje však transformaci tepla na elektřinu při nízkých teplotách a výkonech. Zařízení Wave bude možné provozovat v takzvaném ostrovním režimu, to znamená bez připojení k elektrizační soustavě. Předpokládaná doba návratnosti investice je 5 let. Skutečná doba bude samozřejmě ověřena až pilotními provozy.